Tak. Ještě jsem vám chtěl ukázat jednu věc, než se pustím do té grafiky, a to je, já si radši stoupnu na levou stranu, protože mám kameru tentokrát nalevo. Tady jsem měl nějakou záležitost. Jo, už se spouští jenom ten. Jo, Gabe Neville, který říkal, to je o tom, on napsal ne článek, ale vyšlo prohlášení ohledně toho realismu ve hrách, jsem posílal odkaz. Where you'd be sitting in a design review and somebody say that's not realistic and you're like, okay. What does that have to, like, explain to me why that's interesting, because in the real world I have to write up lists of stuff I have to go to the grocery store to buy. And I have never thought to myself that realism is fun. I go play games to have fun. And so we had to come up with some notion of what fun was. We knew it was an ad hoc definition, and it was the degrees to which the game recognizes and responded to the player's choices and actions, right? You know, in behavioral science, you would say we were explicitly talking about what were reinforcers and what the reinforcement schedules were, right? At that point in time, that was a useful way of making design decisions. The point I would make is, if I go up to a wall and shoot it, to me, it feels like the wall is ignoring me. I'm getting a narcissistic injury when the world is ignoring me. So it is like, to me, I was trying to convey to the user a sense of, yes, you were making choices, yes, you were progressing, which meant the game had to acknowledge that back to you. If you shoot at a wall, there have to be decals. If you kill a bunch of Marines, the Marines have to run away from you, right? You have to have this sense of the game acknowledging and responding to the choices and actions and progressions that you've made. Otherwise, it loses any sort of impact. On tady zmiňuje, že pokud například střílíte do zdi, tak tam musíte mít ten decal. Což ale v některých hrách ani v dnešní době není úplně pravda. Tady je to krásně třeba vidět ve hře Doom. Decal se to jmenuje. Tak tam, ať střílíte do čehokoliv, tak zkrátka ten decal tam není. Jsou tam určitý objekty, myslím, že do skla se vám tam ta textura zobrazí, ale většině je tam zkrátka není. Jak jsem říkal minule, předminule, tak hráči si toho ani moc nevšímali, protože ten gameplay od toho zkrátka, ten gameplay, díky tomu gameplay věnovali pozornost úplně jiným věcem. Tak, co se týče grafiky, tak tahle knížka je k dispozici na tomhle odkazu, to pak budete mít na těch slajdech, ten odkaz je to zadarmo, můžete si na tom mrknout, je to teda, kdo z vás měl předmět programování grafiky v bakaláři, tak je to víceméně to samé, je to nějaká základní grafická průprava do počítačové grafiky, to znamená transformace, rotace, matice a vykreslování trojúhelníčku, víceméně jednoduchý. Obsahuje to pak i nějakou takovou tu lineární algebru uspůsobenou právě pro počítačovou grafiku. My si tady nebudeme zaobírat takovými těmi složitostmi ohledně lineární algebry až na tuhle větu, která právě je z té knížky, že herní grafika je vlastně o tom, že tu lineární algebru se snažíte vmačkat do těch 15-16 milisekund, které vám dává ta herní smyčka. Nicméně dneska naštěstí drtivá většina těch věcí spočívá na bedrech herních engineů. My už dneska dokonce i ty shadery můžeme psát v jazycích, který nám vystavují ty herní engine a oni nám potom všechno zkompilují pro to daný APIčko, pro který se to kompiluje. Tady se to muselo psát v OpenGL-ku, případně v DirectX, museli jste znát ten shaderovací jazyk a taky jste pak museli řešit takový nízkourovňový věci, komunikovat s tím APIčkem. Dneska už to není potřeba, dneska zkrátka stačí se spolehnout na ten herní engine. To, co je potřeba aspoň nějak částečně vidět, je nějakým způsobem vymezení těch herních prostorů, protože s tím se budeme setkávat nejenom v herních enginech, ale samozřejmě i ve 3D modelářích. Protože všechny ty objekty a všechny vertexy, všechny vrcholy mají nějakou matici. Ta matice nám říká, kde ten objekt je, jak ten objekt je natočený, ale už nám neřekne, jak se tam ten objekt dostal. Je potřeba
používat celou řadu různých struktur transformačních, které potom se dají mnohem líp editovat než matice, protože matici zkrátka editovat můžete, ale má to o tak obrovské omezení, že se to zkrátka nedělá. Jo, ještě co se týče herních prostorů, to je z přednášky číslo 1, jenom zopakování, jaký můžeme mít, řekněme, herní prostředí z hlediska nějaký topologie, tak samozřejmě 2Dčko. 2Dčko se dneska řeší jako 3Dčková hra, akorát na jedné ploše, s tím, že ty sprajty se vykreslují jako dva trojúhelníčky, na který jsou namapovaný, na který je namapovaná textura. Jsou apička, které umí pracovat i se čtverc, s obdelníčkama. Myslím, že OpenGL ES umí jenom trojúhelníčky, takže ono se to pak stejně to potom nakonec projde nějakou triangulací a triangulací, teď už nevím, a nakonec se na to potom nalepí textura v podobě toho spriteu. Můžeme mít top-down, můžeme mít sideview-čko, sprite jsou vykreslí jako dvojice trojúhelníků a řeší se tam něco, čemu se říká rovnoběžná projekce. Rovnoběžná projekce opakem je perspektivní projekce. Když máte perspektivní, tak máte perspektivní zkreslení s tím, že se vám objekty všechny v nekonečnu zbíhají do jednoho bodu. A v rovnoběžné projekci tam se vám nezbíhají, jako kdybyste všechno zazumovali do nekonečna, že máte potom nějaký projekční hranul a nemáte tam to perspektivní zkreslení. Kdybyste měli 2D hru a řešili byste tam perspektivní zkreslení, tak by se vám ty sprajty na stranách šikmily. Izometrické 2Dčko, to je taková podmnožina 2Dčka. Výhoda je, že izometrické hry vám umožňují nahlížet na tu hru z vícero pohledu, ale zobrazí vám víc detailů, víc informací o té herní mapě. Těch úhlů je celá řada. Myslím, že 120 je pravá izometrie, teď si nejsem jistý. Tady někde mám článek, já ho potom přepošlu na Discord, kde si to můžete přečíst a tady je vidět, že těch úhlů je poměrně dost. Když máte izometrický pohled, tak na to nahlížíte částečně ze strany a tím pádem se vám třeba u těch baráků vykreslí nejenom ta střecha, ale vidíte tam i štít, vidíte tam i průčelí. Zkrátka máte tam potom větší, máte tam u těch krychlí vidíte tři stěny. Když máte top-down pohled, tak vidíte jenom jednu. Je to náročnější na design samozřejmě, protože to musíte tam kreslit víc detailů, víc informací, ale pro toho hráče je to v některých případech pohodlnější. Je to typický pro takový ty tycoon hry, budovatelské hry, strategie, pokud to není 3Dčko samozřejmě. Pak máme falešné 3Dčko, to jsou ty různé raycastingové projekty, které vznikly v 80. a 90. letech. Rozlišujeme horizontální a vertikální, tomu se ještě dostanu. Pak je něco, existovalo něco, čemu se říkalo Mode 7. Z konzole Super Nintendo, pokud jste někdy viděli Super Mario Kart, ten úplně původní, tak je to o tom, že máte nějakou 3D plochu, která je úplně rovná a vy se po ní pohybujete. Je to jako kdybyste vzali otexturovaný obdelníček a položili ho na spodek té herní plochy, toho herního světa. Tomu se říkalo Mode 7. Používalo to různý hardwareový týkly, aby se to dalo vykreslit, ale nemohli jste tam mít ani kopce, mohli jste tam mít překážky, které byly většinou jako sprajty, ale nemohli jste tam mít kopce. 2,5Dčko, že máte omezený stupeň volnosti, to je třeba tohle zrovna hra Insight, případně hra Limbo, Planet Alpha, hry, které se sice odehrávají, jsou sice ve 3Dčku, ale odehrávají se na 2D ploše, nebo mají zafixovanou jednu osu. Tady je třeba krásně vidět u hry Figment, to je sice 3D hra, ale má fixní kameru, vázenou kameru, tím pádem si designéři mohli dovolit některé ty asety nadizajnovat jenom z několika úhlů, z určitýho úhlu. Tady je vidět ta rotace, je to sice ve 3Dčku, ale chybí tam prostě část meše, protože díky tomu, že tam byla fixní kamera, tak nebylo potřeba řešit ten model kompletní.
nemusí to načítat celou, nemusí to načítat celý ten model, ale zároveň ten designer ušetří i díky tomu čas, že nemusí pak třeba u toho baráku kreslit nebo designovat komplet celou třeba střechu, ale jenom to, co ten hráč skutečně vidí. Což samozřejmě ne vždy ten designer ví, nebo ten modelář, co ten hráč uvidí. Tam je potřeba dobře komunikovat mezi designérem a tím ilustrátorem, aby bylo jasný, co ten hráč v tom momentě uvidí, a ne vždy je to zřejmý z toho, taky z toho důvodu, že někdo navrhne nějaký 3D model a pak se teprve spekuluje, kam by se v té hře mohl umístit nebo do jaké části toho levelu by se mohl umístit. A pak mám 3Dčko. To je vlastně ten zbytek, to jsou ty klasické 3D hry. A u prostoru rozlišujeme už z hlediska těch transformací, u transformačního prostoru rozlišujeme jednak modelový prostor, model space. Ve chvíli, kdy něco vytváříte, modelujete, tak to exportujete s tím model spacem. Počátek toho prostoru se obvykle umístí do geometrického středu objektu. Mělo by to být udělané tak, že když si vezmete model autíčka a model autíčka si drag and dropnete do vašeho engineu, tak to autíčko nebude vzhůru nohama a bude skutečně těma kolama na zemi. Pokud to tak bude, tak to znamená, že má právě dobře nastavený ten model space, přitom mělo u toho exportu nastavený dobře ten model space. Osy jsou rovnány, ano, s přirozeným pozicováním modelu. Takže když ten model drag and dropnete, tak právě by měl tak nějak dávat smysl, měl by být umístěný na té herní scény tak, jak je pro ně přirozený. World space, to je prostor toho světa, fixní prostor, kde se nachází všechny ty objekty a jsou v něm vyjádřeny transformace všech objektů, samozřejmě pomocí těch matic. Ono se to potom násobí. Když chcete potom zjistit absolutní matici nějakého objektu, tak se musí postupně násobit všechny ty matice, dokud se nedostanete do toho view spaceu, což je prostor, který je fixní sledem ke kameře. Počátek je obvykle v ohnisku kamery. Tady je jenom v OpenGL-ku, teď si napsal si to pro OpenGL-ko, v některých apičkách to může být jinak. Každopádně kamera se dívá ve směru záporné osy Z. Ve chvíli, kdy si v OpenGL-ku vytvoříte úplně prázdnou scénu, dáte si tam nějaký trojúhelníček na vykreslení, který bude mít nějaký souřadnice, tak ta kamera se dívá právě ve směru záporné osy Z. Clip space, to je to, co ten hráč skutečně vidí, protože vy nevidíte celý svět, vy vidíte jenom nějaký jeho výřez. Je to taky z toho důvodu, že z důvodu přesnosti. Máte tam nějakou near and far plane, všechno ostatní se ořezává. Je to buď to hranol, nebo to může být jehlan, a pak je view a screen space, což je ta naše dvourozměrná obrazovka nebo herní okno, ve kterém se odehrává ta hra. Takže 1, 2, 3, 4. Máme 5 prostorů a tady na tom obrázku ještě vidět, jak to nějak spolu souvisí. Tady máme model space. Počátek je, řekněme, v geometrickém středu toho, té krychle. World space má počátek tady a view space má počátek tady. Aby se tady ten objekt mohl správně zobrazit, tak se ty matice musí mezi sebou vynásobit samozřejmě. Což se nás ale samozřejmě provádí ten herní engine, případně grafická knihovna. Tohle byste řešili jenom v případě, kdybyste si vytvořili scénu v čistém OpenGL-ku například. Kdybyste si vytvořili prázdnou scénu a chtěli tam něco vykreslit, tak potom byste ty matice museli umět násobit. Clip space, ten se nám ořezává. Když ho nastavíme příliš veliký, tak samozřejmě bude potom problém s objektem, které jsou příliš blízko sebe, že budou nám potom problikávat, protože máme nějakou omezenou přesnost a čím bude tady ta struktura větší, tak tím více potom ta nepřesnost projeví na nějakých blízkých objektech. Co jsou třeba ty decals, ve chvíli, kdy nalipíte nějakou texturu projektilu na nějaký objekt. Je to od minus 1 do 1 v OpenGL-ku, myslím, že od 0 do 1 v DirectX, tak se to závisí na těch apičkách.
A to, co vidíme, to, co vidí ta kamera, obecně se tomu říká view volume, má to dva různé tvary podle toho, jestli máte rovnoběžný promítání nebo perspektivní promítání. U toho perspektivního je to komolý jehlan, anglicky frustum, protože tam máte samozřejmě tu zbíhavost, a obdélníkový hranol ve chvíli, kdy máte rovnoběžnou projekci. Pokud si spustíte Blender a zmáčete pětku, tak se vám právě přepne tak se vám přepnou ty dvě projekce. Field of view, úhel mezi horní a spodní stěnou, view volume. Kdybyste si třeba vytvářeli vlastní raycasting projekt nebo vlastní raycasting příklad, tak právě v to FOVčko bude jedna ze vstupů té rovnice, kterou tam budete muset počítat. A souvisí to samozřejmě i s ohniskovou vzdáleností. Je tam nějaká rovnice, teď nevybavu, jaký má tvar, je to nějaký argus tangens invertovaný. Každopádně je tam přímá závislost mezi field of view a ohniskovou vzdáleností. Tím pádem, když ten field of view změníte, tak se vám změní i ohnisková vzdálenost. My tady úplně o kameře nebudeme moc mluvit, na to bychom museli vytvořit jednu celou přednášku, ale tady je třeba takový pěkný příklad. U závodních her, když máte, hned se tomu dostanu, u závodních her se, když se dostáváte na start, tak je tady vidět, jak se vám mění ta ohnisková vzdálenost. Je to nějaký třeba, řekněme, 7 mm, možná 40. Čím menší, tak tím samozřejmě vidíte větší oblast toho herního světa. Ano? Jo, je to úhel mezi tady tou stěnou a touhle stěnou. Jak je to moc rozevřený? Takže když máme 30%, tak by se měli takový, řekněme, tunelový vidění. Je to v podstatě, jako kdyby jsme zoomovali. Ohnisková vzdálenost je něco jiného. Je tam nějaká přímá závislost, ale musíte tam dát, je to nějaká jednolomeno argus tangens, FOV, rovná se ohnisková vzdálenost. Je tam nějaká rovnice, ze které vám potom vyjde ta ohnisková vzdálenost, ale není to to samé jako FOVčko, field of view. Je to proměna, kterou dostanete z FOVčka, pokud to dáte do argus tangens, ale teď si přesně nevybavu přesně tvar té rovnice. Na kamery se poměrně často řeší look at vektor, což je vektor ve směru té kamery, a zároveň se tím můžou i řešit trojúhelníčky, respektive polygony, které jsou přivrácené té kameře, protože ve chvíli, kdy máte sklární součin mezi tím look at vektorem a normálním vektorem, pokud je záporný, tak polygon je natočený ke kameře. Proč záporný? Protože tady mezi tou normálou a look at vektorem máme tupý úhel, tím pádem kosinus nám jde v té jednotkové kružnici do záporna. Bude menší než nula. Co se týče rotací, tak jenom velice zběžně máme tři rotační úhly. Výška, kurz natočení nebo výškovky, kormidlo, křidelka, myslím. Že máme nějaké tři úhly a několik způsobů, jak je reprezentovat. Overové úhly a kvatardiony, to jsou takové, řekněme, základní reprezentace. Problém samozřejmě je, že problém je v tom, že se nám může stát něco, čemu se říká gimbal lock, kdy nám dvě osy splynou dohromady a tím pádem přijdeme o možnost rotovat kolem jedné osy. Ten gimbal lock vám může nastat i v enginech, třeba v Godot engineu, pokud si podíváte do dokumentace, tak je tam atribut, který se jmenuje rotation. Nedoporučuje se úplně používat právě z toho důvodu, že vám může nastat tahle situace. Godot engine na to má vyloženě transformační strukturu, která obsahuje nějaký bázový vektory. Nicméně Eulerovy úhly ty můžete využít i ve 3D modelářích, a využívají se v případě, kdy chcete rotovat nějakou velkou rychlostí kolem jedné nebo maximálně dvou os.
Eulerovy uhly mají tu výhodu, že to jsou floaty, takže můžete něco otočit klidně 10x za jeden frame a bude to fungovat. Kvaterniony, ty jsou jednotkový v případě těch grafických výpočtů, to znamená, že můžete rotovat maximálně jednou okolo osy během jednoho frameu. Je to nějaká součást Hurwitzovy algebry, to já po vás úplně nebudu chtít. Je to vlastně nadmnožina komplexních čísel. Má to 3 komplexní složky plus, tady to někde je, sinus jedné poloviny toho středového úhlu. Takhle to vypadá. Je to, není úplně jednoduchý se je naučit, ale většinou člověk pracuje jenom s nějakými pomocnými helpry, do kterých potom dává ty jednotlivé atributy. Pokud nechcete vytvářet nějaké dosložité procedurální akrobatické kousky, třeba s letadýlkama, tak ty kvaterniony ani moc nevyužijete. Zkrátka se s tím dá pracovat jako s nějakými blackboxy, že tam máte nějakou hodnotu. Tu hodnotu nacpete do nějakého helperu, ten vám vrátí, nebo ten vám potom probere nějakou interpolaci, případně transformaci. Dobrý, že si dají krásně interpolovat a hlavně si dají i dobře skládat, protože když je mezi sebou násobíte, tak tím skládáte rotace. Skládání rotací je násobení kvaternionů. U těch Eulerových uhlů to není zas až tak jednoduchý, protože taky záleží na tom, v jakém pořadí ty rotace aplikujete. Když se podíváte, jak ty Eulerovy uhly jsou definované, tak je to v té transformační matici a některé ty složky jsou společné těm jednotlivým osám. Což je potom problém, protože kdybyste z té matice chtěli získat jednotlivý úhly, tak to řešení není jednoznačný. Já se ještě mrknu, co se vám to tady chtěl ukázat. Jo, tady jsou taky díky, ale ty jsou ze hry Wolfenstein New Colossus 2. Tak tady už ty díky jsou. Problém samozřejmě je, že tak musíte mít díky pro každý možný materiál, případně i zvuk, že vám to, zvuk toho odrazu, musíte to ještě různě kombinovat, že ty díky třeba jsou tři nebo čtyř textur, takže je s tím samozřejmě spousta práce a to právě lidi z BTSD u Duma neřešili. Tak. A umožňuje pouze jednu plnou rotaci mezi dvěma klíčovými snímky. Takže právě proto, že ten kvaternion je jednotkový, tak můžete rotovat jenom jednou kolem osy během jednoho frameu. Takže Eulerovy uhly pro rychlou rotaci okolo jedné osy a kvaterniony pro komplexní rotace okolo více os. Teď něco málo k animacím. Jaký máme animace? Samozřejmě rotoscopingová animace, to je ta nejjednodušší, už vznikla někdy v roce 1916-17, díky tomu taky se jmenuje rotoscopingová, protože jak se na té filmové cívce točily ty filmové políčka, tak se vám potom animovala ta postavička. Jsou to nějaký předdefinovaný sprajty. Problém je v tom, že když třeba chcete něco zpomalit nebo zrychlit, tak musíte potom najednou do těch sprajtů vkládat další mezi sprajty. Je s tím spousta práce, takže je to víceméně statický by definition, ale pořád se to používá. Používá se to velice často v indie hrách. Pak jsou nějaké keyframey. Tohle je třeba vertexová animace v Blenderu. Keyframey jsou založeny na tom, že máte nějaký klíčový snímek, který má samozřejmě nějakou sekvenci hodnot, další klíčový snímek a mezi nimi nějakým způsobem interpolujete. A to, jak se to interpoluje, to potom závisí na nastavení. Že tam můžete mít lineární interpolaci, bezierovou a tak dále. Takže klíčové snímky. Ty mezisnímky jsou interpolované. Výhodou je, že si můžete vypočítat tu hodnotu v prakticky v libovolném bodě mezi těmi dvěma keyframey. Pak jsou skeletální animace, jak ve 3Dčku, tak ve 2Dčku. Skeletální animace ve 2Dčku jsou poměrně nová věc. Je to, dřív se to řešilo pomocí technologie, která se jmenuje Spine. Pokud jste někdo pracoval v aplikaci Dragon Bones, tak to je právě aplikace, která umí řešit ty skeletální dvě animace. Nicméně třeba Godot Engine, myslím, na to už má vlastní tool, kde si můžete ty animace vyloženě sami vytvářet, nadefinovat.
Je to o tom, že máte nějakou kostru, i když je nalepená na 2D texturu, tak ten engine ji dokáže warpovat, že ji dokáže trochu zkreslit a manipulovat s ní. A pak jsou různé kombinované animace, které třeba vznikají tak, že ty sprite různě rozdělíte na nějaké menší kousky, pak je různě mezi sebou propojujete, rotujete, trochu něco tady natáhnete, distortujete a máte potom takovou komplexnější animaci. Tohle taky může být jako skeletální, nicméně ta postavička, myslím, že vznikla jenom pomocí různých kombinace fragmentovaných spriteů a jejich transformací. Zkreslení textu a tak dále. Co se týče interpolace, jednak samozřejmě interpolaci, to si musíte pamatovat, buď to z programování grafiky, nebo obecně z jiných předmětů, který řeší nějaký mezivýpočty, ať už v čase, nebo v dynamice. Je to metoda, která spočte ty mezibody. Nemusí to být na nějaký diskrétním řížce, může to být i v prostoru spojitým. Pokud nemáme žádnou interpolaci, tak zkrátka se tomu říká například v animačních aplikacích na nebo hold, že vy držíte tu hodnotu a pak skokově v rámci klíčového snímku ji změníte. To se taky používá. Lineární, že tam dochází k lineární změně. Bezierova, tohle je teda, myslím, že z After Effects, tady ty ikonky, oni jsou podobný v různých, možná ve všech aplikacích od Adobe, ale v jiných aplikacích od jiných firm můžu vybrat jinak. Nicméně tohle je z Adobe Environmentu. Bezierová křivka a můžeme to i různě kombinovat, že máme třeba fade in, fade out a tak dále. V grafice se to používá například i při změně velikosti obrázku. Když škálujete obrázek, samozřejmě tak musíte interpolovat, jinak se vám ty pixely, jinak tam budete mít díry. U animací se to používá pro transformace, i pro blendování těch animací, to je taky poměrně důležitá věc, že ty animace blendujete. Můžete ty animace propojovat. V multiplayeru se interpoluje dynamika, protože v multiplayeru vám třeba ne každý frame, ale třikrát, čtyřikrát za vteřinu dostanete informace o pozici nějakého objektu, takže tam musí taky docházet k interpolacím. Tam dochází i k extrapolaci. Pokud nemáte tu informaci včas, tak ten engine to dokáže třeba 3-4 framey extrapolovat. Ve videu se to používá pro interpolaci klíčových snímků. A tady jsou nějaké ty typy interpolací. Konstantní interpolace, lineární interpolace, kosinová interpolace, kubická a tak dále, bezierová. Často se používá ta bezierová. Nejvíce méně intuitivní, máte tam nějaké řídící body. Myslím, že stačí 4 body na 2 uzly. A u ty hermitovský, tam máte kubickou funkci, pokud si pamatuju dobře. Hermitovská kubika se tomu říká. Ta nejjednodušší je samozřejmě lineární, aspoň pokud tam dochází k nějakému výpočtu. Nejjednodušší bude, pokud tam žádná interpolace nebude, protože budete mít čistý skok mezi těma hodnotama. Ještě něco, čemu se říká slurp. To je interpolace, která funguje na nějaký kouli a ta se používá pro kvaterniony a většinou pro interpolaci nějakých animací. Pardon, ne animací, ale transformací. Pro interpolaci transformací a rotací hlavně. Tady jenom v rychlosti, jak funguje lineární interpolace. Máme tady v nějakém prostoru, máme bod x1, ten známe, x2, na ose x, y1, y2, takto. A chceme vidět souřadnice pro jednotlivé složky tady toho bodu, x a y, tak stačí vzít y1, přičíst tomu rozdíl y2 minus y1, což je tady ten úsek a vynásobit to nějakým podílem toho té xové složky. Ono to trochu souvisí se stejnou lehlostí. Zkrátka potřebujete dostat ten bod podle toho, jaký poměr
zaobírá celé té délce. Tohle je teda jenom rovnice pro jeden rozměr. Pokud máte například dynamiku, u té bilinární interpolace, tak tam to funguje trošku, tam to funguje analogicky, akorát tam těch bodů budete mít víc, mezi kterými to musíte počítat. Takže máte nějaký obdelníkový prostor a vy to spočítáte tady mezi body Q1, 2, Q2, 2, dole mezi Q1, 1, Q2, 1 a pak ještě jednou mezi těmi body, který vám díky tomu, díky těm prvním dvou krokům vzniknou. To znamená celkem třikrát u té bilineární interpolace musíte spočíst tři rovnice. To se používá, když potřebujete naškalovat obrázek, nebo zmenšit, nebo zvětšit obrázek, tak tam máte bilineární interpolaci. A trilineární, ta se provádí ve 3D prostoru a to se používá u MIPMAP. MIPMAPy to jsou textury, které mají různou velikost, většinou je to nějaká mocnina dvou a používají se pro vzdálenější objekty. Když vykreslíte texturu, která nějakého vzdálenějšího objektu, tak použijete díky těm bitmapám texturu, která bude o řád menší například. Takže bitmapy. Tady takový příkládek. Máme obrázek, tohle to je Commander Keen z Pixel Art. Možná naškálovaný Pixel Art, takže řekněme 10 pixelů na 1 pixel. A pokud nemáme žádnou interpolaci a zvětšíme ho, tak se nám ty pixely tak jako rozstřelí, protože nám tam vzniknou díry, které nebudeme nějak dopočítávat. Když použijeme konstantní nebo nejbližší soused, tak to bude vypadat takhle, což je interpolace, která se používá pro pixel art, protože vy nechcete, aby se vám to nějak rozmazalo, nechcete si domýšlet hodnoty mezi dvěma pixely, které můžou mít, díky kterým se potom budou zanášet cizí, budou se tam zanášet nějaký mezibarvy. Ta bilineární právě způsobuje rozmazávání toho pixel artu, to samý kubická. Takže takhle jenom pro porovnání, jak ta interpolace může vypadat. Když si v GIMPu načtete obrázek a uložíte si ho, naškalujete si ho, zvětšíte si ho, tak potom se vás to právě zeptá, jakou chcete zvolit metodu interpolační pro zvětšení toho obrázku. Že pokud zvětšujete pixel art, tak se volí konstantní. Pokud budete zvětšovat obrázek u pixel artu násobkem čísla 2, tak se vám nebude ztrácet žádná informace, nebude se vám to nějak zkreslovat, ale pokud třeba zvětšíte pixel art o 5%, tak samozřejmě se vám tam někam přidá pár sloupečků, někam zase ne. To se mi u těch řádcích, bude to pak vypadat trochu zkresleně. Takže toliko jenom k animacím. Já jsem tady ještě chtěl něco. Jo, k animacím motion capture. Tady mám jenom pár videí k motion capture. Jakým způsobem se řeší ty animace, nebo... Můžete mít na sobě nějaký oblek, tady snímá potom ty vaše pohyby, případně se to řeší přes nějaký skeletony, který si oblíknete. Dneska se to dá řešit přes AIčko pomocí aplikace, která se jmenuje ControlNet. Tak ControlNet do ní nahrajete jenom video, kde pozujete před, ani nemusíte mít zelený plátno a ControlNet dokáže i z toho vygenerovat nějaký data pro ty animace. Tak, grafické karty, to bude jenom velice rychlý úvod do grafických apíček. Takže tady je taková zajímavá věc, že v roce 1980, když ty karty, když IBM přišlo s MDAčkem, jedny z prvních grafických, výjimatelných grafických karet, tak byla o dost větší než RTX 490, pak se ty karty zmenšovaly, protože už nebylo potřeba mít uzavřený obvod nebo mikročip na každou operaci.
A někdy od roku 2000, jak bylo potřeba zase víc a víc chlazení a všechno se potom přesouvalo do toho mikročipu uprostřed, do toho hlavního, do té hlavní jednotky, tak se ty karty zase zvětšovaly. Takže od roku 1980, tady se mi to trochu zkreslilo, 2020, 2023. Na ta 490 vypadá podobně jako 390, vypadají skoro stejně. Že stačilo jenom měnit ten tag, co tam je. Rok 1981, takže IBM MDA, monochromatický displej, měl zobrazit jenom 80x20, teď nevím přesně kolik, ale 80 znaků na řádek. V roce 82, tohle si možná pamatujete, tady ty barvičky, existují i hry, které to nějakým způsobem reprodukují. CGA, Color Graphics Adapter, tak ten měl 16 barev, ale uměl zobrazit jenom 4. Jedna ta paleta, tohle byla, myslím, že ta nejoblíbenější, ta byla takový růžovo-fialový nádech, pak byla žluto-fialová a zeleno-hnědá. Existuje hra, která se jmenuje Eternal Castle, jestli se nepletu, možná ji tady mám. Eternal Castle z roku 2019 a ta využívá právě, nebo experimentuje tady s těma barvama. Jsou různé takové ty experimentální hry, které vezmou něco, co tady bylo před 30 lety, 35, a aplikují do toho nějaké, řekněme, nové mechaniky, nové poznatky, zajímavé třeba stínování, shadery a tak dále. Ty palety si teda mohly přepínat během toho, co ten program běžel? Mohly se přepínat. Dokonce existuje jedno demičko, které umělo přepínat v real timeu. 87 MP něco a přišli na to teprve v roce 2015, že to jde pomocí nějakého hacku v registrech. Protože oni ty grafické karty měli spoustu, to obrovské množství toho apička bylo nezdokumentovaný. Takže pořád ještě se dneska zkoumá, co tam vlastně je za funkce, jak to funguje, co se s tím dá dělat. V roce 84 vznikla EGA, to pořád ještě píšičko mělo pod palcem IBMka. Většina takových těch klasických DOSových her, popsaček, platformerů, tak byla právě v té EGA grafice, včetně Commander Keena. Pak přišlo VGAčko. 1987, byť teda ty hry se proto začaly dělat až někdy v roce 1991-92, z JackRabbit. Takový, řekněme, vrchol VGAčka, tak to byl Rayman z roku 95 a byla to hra, do které se autoři z Ubisoftu snažili se použít úplně všechny barvy, které ta paleta obsahovala v co největším množství na jednu scénu. Jeden z recenzentů se nechal slyšet, že ta hra vypadá, jako by se vyzvracel jednorožec. Když si pamatujete Raymana úplně toho prvního, tak ten tu grafickou paletu měl poměrně už takovou jako skoro přehnanou. V roce 94, S3 64, to byly všechno grafické karty, mimochodem, které neuměly vůbec nic. Oni měli jenom zobrazovat barvy v daném rozlišení. Jediné, co uměla třeba VGAčka navíc, tak bylo nějaká akcelerace pro kurzor myši ve Windows 3.1. Ale jinak tam nebylo prakticky nic, lišili se akurát množstvím paměti, které vám pak umožnilo dosáhnout vyššího rozlišení. V roce 95-96 přišly 3D akcelerátory s firmou 3DFX. Voodoo, to je karta, která má obrovskou sběratelskou hodnotu z dnešního pohledu. A
On tu éru poměrně nenastartovalo PCčko, ku podivu, ale byla to firma Nintendo s konzolí Nintendo 64, protože se stali průkopníky různých technik, jako byl anti-aliasing a mipmapping a další věci. A na ně potom navázala firma TGFX, která to zakomponovala i do těch grafických karet pro PCčko. To byla taková doba, kdy se přecházelo z toho softwarového renderování do akcelerovaného renderování a tím pádem takovou jako symbolikou kvalitní 3D hry bylo, že všechno bylo naprosto rozmazané. To byl vlastně důkaz, že máte drahou grafickou kartu, když se vám to všechno rozmazávalo. Tady je takový, řekněme, vrchol té éry, hra Giants Citizen Kabuto. Je britská hra, buď to britská nebo kanadská. Pak přišla GeForce, renderovací pipeline, začaly vznikat shadery, do té doby bylo všechno fixní, takže už se mohli programovat v shaderech. SM architektura, což je streaming multiprocesor, technologie CUDA pro výpočet přímo na grafické kartě. Pak přišly VR headsety a další technologie. V roce 2018 nastala era ray tracingu. Teď si nejsem jistý, jestli ty karty od té desáté generace, jestli přinesly ještě něco nového, nějakou technologii. Myslím, že už jenom vylepšovali. GeForce 2000, 3000, 4000. Tuší někdo? Prosím? Upscaling. DLSS. Což deep learning, super sampling, to měla už desítka nebo až jedenáctka, až dvacítka? To bylo asi předtím, ale minimálně to bylo jako backwards kompatibilní. Jo. Jinak DLSS to je super samplování, který využívá deep learning. Takže umělá inteligence vám umožňuje ještě zvýšit nějakou, řekněme, úroveň detailu, aniž by se to řešilo procedurálně. Mimochodem, Cyberpunk 2077, jak se jmenuje ten nový datadex, Phantom Liberty? Říká se, že ani 4090 nepomůže, když si na 4K rozjedete ray tracing, takže vypadá to, že ta hra bude poměrně náročná. Z hlediska ray tracingu na 4K to zkrátka nestačilo. Tak, rychlosti, grafický APIčka. Máme DirectX, máme OpenGL, co ještě máme? Vulkan. Ještě něco? GSDL. Ještě má něco Mac? Apple? Metal. Ještě máme Metal. V minulosti jsme měli ještě Glide, ten už se 20 let nepoužívá. DirectX pro Windows, Xbox, třeba God ho vůbec nepodporuje. Myslím, že vznikly nějaké iniciativy, že by ho podporovat mohl. Četl jsem nějaký článek ohledně toho, že by se tam měla přidat podpora v budoucnu, ale bylo to jenom ve fázi úvahy. OpenGL je tady dokonce o něco díl než DirectX. Je to otevřený systém, otevřená platforma a funguje podobně jako stavový automat, takže je to nějaký black box, na který máte nějaký APIčko a posíláte tam data pomocí nějakých, řekněme, sekvenčních příkazů, jak máte GL push, GL init a tak dále. Máme odnož pro Android a iOS, která se jmenuje OpenGL ES, což je zkrátka pro Embedded Systems. Je to taková podmnožina toho OpenGL, neobsahuje úplně všechny funkce, například právě umožňuje pracovat jenom s trojúhelníčky. A nedávno v roce 2015 vzniklo APIčko s názvem Vulkan, který se považuje za nějakou, řekněme, novou generaci OpenGL. Nabízí větší kontrolu nad GPUčkem oproti OpenGL, ale má taky svoje nevýhody. Zavedlo, řekněme, něco, čemu říká immutable state v rámci pipeliny. Takže když máte pipelinu a chcete změnit shadery, tak se ta pipelina musí celá reinicializovat. Protože Vulkan zkrátka se snaží, aby celá ta pipelina v rámci toho sestavení byla immutable. Tak,
Ano? Ohledně toho vulkánu, já jsem koukal, že můžeme nakládat volání do DirectX, nebo nějaké... Volání do DirectX? Já si myslím, že právě v tom, kdy právě žád a nebo taky nastavit jako podle mě, že, já nevím, já si to nebo, ale co to je, že umí jako emulovat podle mě DirectX? To nevím. A nedělá to spíš jenom ten engine? Nebo to dělá to APIčko? Já bych spíš řekl, že to bude funkce toho engineu, než vulkánu. Protože on ten DirectX není otevřený. Jo, možná. Já jsem tu měl ještě jednu věc, kterou jsem vám chtěl ukázat. Jo, jinak ten Mode 7 usnes, tak mám otevřenou jenom nějakou záložku, takže také to vypadalo. Tohle je ze Super Maria. A ještě ohledně toho audio APIčka, takže minule jsme se tomu nedostali, protože jsem to nenašel. Jak jsem měl ty základní generátory, tak máme sinusovku, square, pilu, trouhelníček, takže jenom v rychlosti, jak to zní. Tohle je sinusovka, takhle funguje square. Tady máme pilu. A tady máme triangle. Samozřejmě, když se podíváte potom jenom na ten graf, jak to vypadá, tak ono to samozřejmě v reálu není tak ostrý, jak je to v tom grafu. A to z toho důvodu, že samozřejmě ten reprák trvá mu několik milisekund, nebo spíš mikrosekund, než se vychýlí do té pozice, kam má. Tím pádem je to takový, třeba ta pila není takováhle, ale bude trošku zaoblená na těch koncích v tom ve skutečnosti. Tak to byla taková odbočka ještě zpátky do toho zvuku. A co se týče renderovací pipeline, jenom velice rychle. Je to dost komplikovaná věc a každá grafická karta má určitý ještě odbočky, jak některé věci řešit. Každopádně každá karta dneska musí mít nějaký shadeovací model, nějaký shadeovací language, ne language, ale shadeovací jádra, které budou vypočítávat výslednou barvu, která se vykreslí na tom monitoru. Těch shaderů je několik typů. To, co první, ve chvíli, kdy zavoláte operaci draw, tak se vám fetchnou všechny vertexy, které si mají vykreslit. Tady mimochodem je asi největší bottleneck komunikace mezi CPUčkem a grafickou kartou. Doporučuje se, že počet těch draw callů by neměl překročit třeba 300 nebo 400, mělo by to být v jednotkách stovek, což krásně můžete přeskočit, kdybyste si to ručně zavolali v OpenGL-ku, vytvořili si někde projekt v C++, tak můžete vytvořit klidně 500-600 draw callů najednou. Každopádně tady je největší bottleneck, protože mezi CPUčkem a grafickou kartou je nějakých, řekněme, 10 cm prostoru, což je obrovský prostor, když si uvědomíte, jak rychle cestují elektrické signály a jak rychle, kolik těch dat se tam musí naprat v tak krátkém čase. Tím pádem se snažíme co nejvíc omezit počet těch draw callů. Vertex fetch, to je proces, kdy se vám načtou všechny ty data do nějakého push bufferu. Je tady samozřejmě i cacheování, tady spousta cache, sdílená paměť i v rámci těch jader. Polymorph engine ve streaming multiprocesoru načte vertexy. Spustí se nějaký warp vláken, třeba 32 vláken na jednou, které potom obsluhují ty vertexy. Spustí se vertex shader, což je program, který se spustí pro každý ten daný vertex, každý vrcholek. Pak se spustí další shadery, hull shader, domain shader, geometry shader, většina z nich se nepoužívá příliš často, to si ještě řekneme za chviličku. Fragment shader, když se mu říkalo pixel shader, kde se mu říká spíše fragment shader, je to shader, který se spustí pro každý, ne pixel, ale pro každý fragment. Fragment je nejmenší zobrazitelná jednotka, což může být třeba, je to většinou menší než pixel. Když máte třeba super sampling, tak máte 8
fragmentů na, můžete mít 8 nebo 16 fragmentů na pixel. A to se potom nějak zprůměruje a máte vyhlazenější hrany u těch objektů. Takže proto se říká fragment shader, protože fragmenty jsou menší než pixel a na něch se potom pouští ty jednotlivé skripty. Pak se to ještě různě opravuje, řeší se něco, čemu se říká pixel ownership. Když máte třeba hru, která běží v okně, tak grafická karta musí vidět, kde ta hra přesně běží, aby nevykreslila ten pixel někam, kde máte třeba spuštěno nějaký video nebo aplikaci. Takže dochází tady k celé řadě různých operací, stencil buffer, def buffer, nějaké ořezávání trojúhelníčku, který nevidíte, trojúhelníčky, které jsou mimo ten clipping space, takže celá řada operací a na konci máme pixel, který ten uživatel nebo ten hráč vidí na obrazovce. O celou plejádu pixelů 60x za vteřinu. Takže vertex fetch. Vertex shader nám může posouvat ty vertexy, může s nimi manipulovat. Geometry shader například umí vygenerovat další vertexy, takže můžeme nám třeba z jednoho trojúhelníčku vygenerovat úplně jiný objekt. Rasterizer, ten nám z toho vytvoří nějaký základní raster. Pixel shader nám ty pixely obarví a pak se to ještě může různě upravovat. Dojde tady třeba na zaoblení těch hran a podobně. Takže je tady celá řada operací, které následují, nemusí být ani v sekvenční, může to být spuštěný i v několika fázích v rámci jedné pipeliny a na konci máte obrázek, který vidíte. Shader je tedy program, který je spuštěný na GPUčku a aplikuje efekty nad grafickými elementy. Můžeme je použít i pro vizuální efekty, pro osvětlovací model, pro různou řadu i postprocesingu, dokonce i fyzika. Existuje shader, který se jmenuje Compute Shader a tam nám potom můžou běžet i nějaké operace, které běží mimo tu pipeline, což třeba i ta technologie CUDA, kde můžeme pouštět i vlastně cokoliv, co nás napadne. U vertex shaderu je vstupem vertex, výstupem je transformovaný vertex. Jenom ještě teda upozorňuju, když třeba pracujete v rámci shaderů, nebo když pracujete v rámci engineu se shadery, tak spousta engineů už má vlastní shaderovací jazyk nebo shaderovací tool. Většinou je to odvozený syntakticky od OpenGL-ka, ale málo kdy se dostanete přímo k těm shaderům. Třeba v Godot engineu, tak tam máte vlastní shaderovací jazyk, který potom se kompiluje do těch jednotlivých lapíčka. Geometry shader, ten je nepovinný, ten vám může vygenerovat z jednoho primitiva další primitiva. Dá se to použít například při uložíte si někam jenom bodově informace, kde máte třeba trávu a geometry shader vám potom vygeneruje klastý trávy kompletní. Nemusíte vytvářet meše, ten si můžete vytvářet i randomizovat v tom geometry shaderu. Pak je tessellation shader, ten se skoro nepoužívá. Ten vám umožňuje rozdělit nějaký objekt na podobjekty. Pixel fragment shader, když vám třeba běží emulátor a spustíte si tam nějaké vizuální efekty, tak to všechno potom běží v nějakém pixel shaderu. Například emulace CRT monitorů nebo různý i vizuální efekty, detekce nebo zaoblení kontur. Pokud si pamatujete na Borderlands, tak ta hra je typická tím, že kontury všech těch meshů jsou zvýrazněný a to je třeba taky věc, která se dá krásně provést v tom fragment shaderu. Že vstupem je fragment a výstupem je barva nějaké další hodnoty. Třeba hodnota o hloubce, def buffer a podobně. Vizuální efekty. Compute shader, to je shader, který běží bokem mimo pipelineu a řeší se v něm většinou nějaké výpočty, custom výpočty. Aplikace shaderu, takže vertex shader, jednak transformace ze 3Dčka na to stínícko té obrazovky, řekněme, v uvozovkách. Displacement mapping, kdy můžeme manipulovat s nějakými vertexy, různě je vychylovat, to se třeba používá při skinningu, což je, když máte animaci nějakého humanoida, třeba ruka, tak chcete, aby se ty svaly nějakým způsobem napínaly. To se dá řešit právě v tom
v tom latex shaderu. Říká se tomu skinning, celému tomu procesu. Tesilační shader, ty má ještě dva podshadery. Je to teda nějaká teselace objektů. Geometry shader, tady si můžete vygenerovat trávu, máte třeba particle systém a z toho particle systému si můžete vygenerovat nějaký komplexnější objekt jenom v shaderu. A pixel shader nebo fragment shader, tady je ukázka nějakého vizuálního efektu. Bump mapping, nějaký distortion, případně když vidíte nějaké povrchové nerovnosti těch objektů. Particle systémy, jak u geometry shaderu, tak u fragment shaderu. Fragment shaderu taky můžete použít pro nějaké komplexní particle systémy, a to tak, že budete zapisovat do nějaké off-screen textury, kterou si namapujete a bude vám uchovávat jenom nějaká výpočetní data. Informace o nějakých partiklech, jejich rychlost a tak dále. A můžete pak vykreslit třeba i miliardu částic jenom pomocí toho fragment shaderu. S tím, že ty částice budou v nějaké textuře. Ta textura bude sloužit jako nějaká datová tabulka. Tady je příklad, jak tohle je z OpenGL-ka, OpenGL-ES, nebo GLSL verze 150. To je teda verze GLSL-ka, což znamená možná OpenGL 3.2. Tady je vidět, jak z jednoho bodu můžete vytvořit polygon, dá se říct, nějaký for cyklus. Vypadá to podobně jako C+. Je tam jednoduchý apičko a můžete využít. Hodně se tam třeba počítají vektorové skalární součiny. Vec4, ten nám vytvoří nový vektor a do něj potom jako parametry dáte jeho jednotlivé složky, nějaké kosiny a tady potom další apičko, kterým se vrací ta pozice výsledná. Tady ten vertex. Vy emitujete a nakonec vy emitujete celé to primitivum, vlastně celý ten nový objekt. Já se podívám, jak jsme na tom s časem. A 16, jo, myslím, že bychom i ten kvíz ještě mohli zkusit. Uvidíme. Když tak budou hol dva příště, nebo přes příště. No. Je tam nějaká chybka. Rendering. Jaký máme renderovací techniky? První, ta nejjednodušší, ta se nějak úplně ani nejmenuje. Občas se jí říkalo placement nebo sprite placement. Taky záleželo, jestli k tomu docházelo na konzoli nebo na PCčku, protože PCčko nemělo žádný APIčko. Vytvářet hry pro DOS byl obrovský pain. Tam jste v podstatě jenom překreslovali pixely, když to ty herní konzole už tehdy měly podporu pro detekci kolizí, měli podporu pro určitý počet spriteů, se kterými mohli manipulovat, když to v DOSu tam prostě jste jenom prohodili paletu a neumožňovalo vám to scrollování. Ten počítač byl na to strašně pomalej, to až někdy v roce 90-91 John Carmack přišel na hack, který umožňoval scrolling, že jste mohli tu herní scénu scrollovat, nepřecházeli jste z jedné obrazovky do druhé. Takže nějaký sprite placement, raycasting, to už jsme si říkali, rasterizace, ta je pořád ještě nejběžnější u většiny her. Jsou to nějaké techniky, které umožňují vykreslovat poměrně věrohodný obraz, ale samozřejmě spousta těch věcí, které tam jsou, jako jsou stíny a světla, tak je buď to zapečených, nebo se po ně používají různé takové metody, které neumožňují dosáhnout toho globálního osvětlovacího modelu těch pravých realistických stínů, to umí až ten ray tracing, který přišel teprve nedávno, někdy v roce 2018. A je to samozřejmě mnohem principiálně jednodušší, ale je obrovský problém ho do toho realtimeu prostě vměstnat, do těch 16 milisekund, tak aby to dobře fungovalo. Raycasting se používal především kvůli tomu, že jsme měli nějaké hardwareové limity. Takže vy jste vyslali paprsek, buď to horizontálně, pro každou řádku zvlášť, nebo vertikálně pro každý sloupeček zvlášť, podle toho, jaký jste měli rozlišení. A sledovali jste, kam se ten paprsek dostal a podle toho jste vykreslali pak nějaký ten úzký proužek té herní scény, buď to proužek nebo řádek. Takže horizontální vypadal takhle, to byly takové ty závodní, většinou závodní nebo bojové hry,
jako byl Street Fighter, Samurai Showdown a ty závodní Outrunners, Test Drive to měl taky. Vertikální, ten byl hlavně pro FPSka, ten to řešil po sloupečcích. To se týče raycastingové éry, tak asi takový nejpokročilejší hry, nebyl to ku podivu Doom, byly to hry, které přišly v době, kdy už jsme tady měli Quake a různé ty 3D akcelerované hry, tak to byl jednak Dark Forces, Star Wars, byl to myslím, že Jedi Engine, po něm přišel Sith Engine, ten už byl ve 3Dčku, Duke Nukem 3D, ten byl v Build Engineu a Shadow Warrior byl taky v Build Engineu, ten už obsahoval dokonce i voxely. V některých případech. A tady mám dokonce někde, tady mám někde ukázku ještě z Retronation, když na ty voxely právě narazili. Tady. Brýle na noční vidění, který jsem snad asi nikdy nepoužil. Tak. Jo, tady jsou vidět ty voxely. Tohle se stává lidem, co si hrajou s pákama, tě. To byl raycasting, ano. Tyhle ty hry už měly i nakloněné roviny, umožňovaly i, mohli se dívat i nahoru a dolů. V Doomovi to nešlo, to šlo až potom v těch pozdějších klonech. A měli se tam i patra, a byl tam takový hack, že jste se teleportovali, jste třeba přišli o patro veš v budově, tak jste se teleportovali na jinou plochu té mapy. Takže takhle to vypadá, vyšlete ten paprsek s tím, že je důležitý, jakou zvolíte metodu samplování. Pokud samplujete fixně, tak se vám stane, že tady najednou můžete přeskočit nějakou zeď. Že vlastně uvidíte skrz zeď, pokud budete blízko tomu rohu té zdi. Tím pádem bylo nutné to samplovat tímhletím způsobem. Tady mi jenom, mimochodem chybí jenom jeden bodík, tady ale jinak. Takhle vypadá to přesné samplování, že jste museli, měli jste nějakou bříškovou strukturu, to znamená nejmenší možnou jednotku, no velikost těch objektů, velikost těch zdí, co třeba v případě Wolfensteina nebylo úplně těžký, tam jste měli nějakou, řekněme, gridovou strukturu. Museli jste to samplovat tak, abyste potom neviděli skrz ty zdi. Rasterizace je komplexnější, ta je o tom, že se skonvertuje každý trojúhelník do nějakých pixelů. Vypadá to poměrně věrohodně, až na ten problém s těmi stíny a s těmi světly. Stíny se takhle samozřejmě počítat nedají. Tohle vám zobrazí jenom tvary těch objektů, tato metoda. Stíny musíte dopočítat a dopočítají se pomocí shadow map nebo shadow volume. Je to podobný princip, shadow mapy fungují tak, že pro každý zdroj světla vyšlete paprsek a spočítáte si, kam ten paprsek dopadnul, kde máte potom stín. Shadow volume, ten vyšle paprsek přes každý vrchol každého objektu, který může stínit a to, co následuje za tím protnutím, tak bude nějakým řekněme, objemu, který bude zastíněný. U těch shadow map, tam jste mohli volit nějakou přesnost toho samplování nebo velikost toho samplování. A když jste měli větší počet samplů, tak jste měli přesnější stíny, když jste měli menší počet samplů, tak jste to měli takový rozmazaný. Například GTAčko 5, tak tam měla něco, čemu se říká Cascade Shadow Map, která to umožňovala řešit kaskádovaně. A tady jenom ještě ukázka, jak vypadá výpočet osvětlení ve vertex shaderu a jak ve fragment shaderu. Vertex shader to počítá pro jednotlivé vertexy a pak se to interpoluje přes ty vertexy, tím pádem vám potom tady vidíte zkrátka tvar toho polygonu. U toho fragment shaderu je to hladší, protože to počítá per pixel a ne per fragment. Ne per vertex, pardon. Takže rasterizace samozřejmě skoro u všech her, tohle jsou spíš hry, které tu rasterizaci využívají poměrně věrohodně. Z českých her to určitě Arma 3, GTAčko 5 samozřejmě, Witcher 3, Red Dead Redemption 2. Jsou hry, které samozřejmě nabízí i ten ray tracing.
Nicméně většinou tam mají jako fallback i tu rasterizaci. On ten ray tracing ještě bude pár let trvat, než bude řekněme nějakým stěžení vykreslovací metodikou v těch hrách. A bylo to podobně jako na konci 90. let, když jste měli softwarové kreslování a pak jste přecházeli na tu hardwarovou akceleraci. A poznalo se to právě tím, že když jste zapli softwarové kreslování, tak jste tam měli kostičky a hardwarová akcelerace už to všechno potom rozmazávala. Tak, ray tracing, ten to řeší tak, že vyšlete paprsek od pozorovatele, ta metodika je strašně stará, to jsou nějaký 70. leta, vyšlete paprsek od pozorovatele, ten paprsek potom buď to se ztratí, což bohužel je případ skoro všech paprsků, který vyšlete, anebo dorazí do nějakého zdroje světla a tím pádem se vám ten pixel osvětlí. Problém je, že tahle metodika zanechává za sebou obrovské množství paprsků, které nikam nedopadnou nebo nedopadnou do toho světla, tím pádem ten výpočet se zahodí, ta část výpočtu, takže na tam vzniká obrovské množství šumu. A celá ta technika toho real-time ray tracingu je založená na nějakým kvalitním denoiseru. Používá se to samozřejmě pro stínování, odlesky a globální osvětlovací model. Máte to v Unreal Engineu, myslím, že už od nějaký 4.2 možná, kdy přišlo to APIčko z beta verzí. A čím víc máte světla, čím víc máte zdrojů světla, tak tím je potom víc vidět ten rozdíl. Dřív se to řešilo pomocí zapečených shadow map, to se řeší ještě pořád. Tady mám někde ukázku ze hry Fear 2. Že jste v té hře měli tady někde, tady je to vidět u toho rohu, že je tam trochu stínu, které je součástí té textury. Takže se to zapíkalo, což nebyl problém u statických scén, ale když jste chtěli mít nějaký outdoorový prostředí, kde se vám i střídá den a noc, tak to zkrátka nešlo, protože byste museli generovat těch textur několik pro různý situace. Tady jenom ještě k tomu té pipeline, tady je ukázka, jak grafické karty omezujou to, co se vykresluje. Když se nedíváte. Tady jsem ještě něco měl, close-up, control-net, decay. Motion capture. Jo. Tady ještě jenom ukázka nějakých, řekněme, tohle není raycasting, to je 3Dčko, akorát využívá jenom sprity, ale jinak je to psaný v klasickém 3D engineu. Return of the Obra Dinn, to je taková jako dost experimentální hra, jinak mě ta grafika moc nesedla, možná proto, jak je taková hnusně nahnědlá, hnědožlutá, ale je to, řekněme, taková napůl adventura, no, je to spíš adventura, adventurní hra. Tady jsou ty shadery ještě vidět v rámci různých vizuálních efektů. Tohle zase další případě máte 3Dčko, ale v tom 3Dčku simulujete nějaký ten rejkář. Když tam narvete sprity, které jsou neustále otočené ke kameře. To není nic moc složitýho. Tak. Jo, máme dvě apička, OptiX, DXR, DXR, já myslím, že od DirectX, OptiX je od NVIDIA. Mám taková poznámečka. Ray tracing hry, Minecraft dostal ray tracing, spousta her dostala, myslím, že i Quake 3 se dá spustit s ray tracingem. Metro Exodus 2019 a samozřejmě Cyberpunk 2077. Jedna z, teď momentálně, z her, které jsou nejnáročnější na grafickou kartu.
Tak ještě tu máme nějaký 3-4 pomocní techniky. No, uvidíme. LOD, to už jsme se bavili, level of detail. Čím jsou od vás ty objekty dál, tak tím vykreslujete jednodušší modely. Level of detail, takže to si ten engine dokáže i připravit částečně sám. Taková průkopnická hra, která s ním přišla, tak byla Spyro the Dragon na PlayStation X, protože to byla hra, která v podstatě využila možnosti té konzole až na doraz. Tady mám někde ukázečku. Do té doby se používal fog. Mě jste prostě mlhu neviděli jste. Word of caution, little one. Tak. Texture mapy, mapování textur. Mapování textur na 2D objekt. Jenom taková poznámečka. Existuje něco, čemu se říká perspektivní korektnost. Ty raycastingové hry právě měly problém s tou perspektivní korektností, takže ty textury nebyly přesné, byly zkreslené a bylo to dost vidět. Hlavně na PlayStation 1 to bylo poznat, protože tam se tu korektnost neměly a ty textury hlavně díky ještě zaokrulovacím chybám a tomu, že se tam měly se tam špatně řešené počítání reálných čísel, tak vám to tak jako hopsalo trošku ty textury, když jste se pohybovali. V rámci mapování textur se používá UV mapování. Pokud jste někdo pracovali v modeláři, tak je to víceméně jenom způsob, jak se rozloží ty textury a jak se pak obalí na ten 3D objekt. Máte nějakou texturu, na ní si rozložíte ten 3D objekt do nějaké 2D plochy a pak přiřadíte pomocí UV souřadnic jednotlivé části té textury tomu objektu. Baking, to je zapíkání, s tím, že část samozřejmě můžete vykreslit do té textury, včetně stínů, včetně světel. To, co nemusíte počítat, to, co není dynamický, tak se dá zapéct. Je to jenom kvůli tomu, že to šetří prostě ten výpočetní čas. A light baking, to je o tom, že předrendrujeme ty statické světla. To se používá pořád, když máte třeba nějakou síň, kde je 60 lustrů, tak vám stačí 3, maximálně 4 světla, že jsou reální a ten zbytek prostě zapečete, protože tam nemusí tam být zakomponovaný. A mi to ani moc nevadí. Tohle texturovaná scéna, tady máme nějaká zapečená světla a když to smícháme, zblendujeme, tak nám potom z toho vypadne takovýhle výsledek. Tak poslední věc, filtrování textur. Když mapujeme textury, tak my je nemapujeme samozřejmě jedna ku jedný. Máme před sebou nějaký objekt, ten má nějakou texturu, ta je nějak otočená k tomu pozorovateli. Takže jeden pixel na té textuře se nerovná jeden pixel na obrazovce. Velký problém je u těch pixel artových her, protože když je potřebujeme trochu zvětšit, zmenšit, tak nám tam potom různě přeskakují ty jednotlivé části. Tady je třeba problém, že když máme pixel artovou adventuru nebo nějakou pixel artovou obsačku, tak jak řešit pohyb kamery? Jestli ho řešit pixel po pixelu, anebo jestli se ta kamera třeba může posunout o 0,03 pixelu, to znamená mít tam nějaký plynulý pohyb. Pokud tam bude plynulý pohyb, tak ty pixely potom se budou takovýmhle způsobem tak nějak podivně samplovat. Takže na to je potřeba myslet, jakým způsobem řešit filtrování. Jednak v rámci těch MIPMAP tam se zvolí ta textura, která je nejbližší tomu rozlišení, nejbližší větší rozlišení, který potřebujeme, podle toho, jak jsme daleko od té textury, kterou chceme vykreslit. A u nejbližšího souseda, tak tam se zvolí nejbližší texel ke středu pixelu. Pak je ještě bilinární filtrování, to už jsme si říkali, takže tady úplně to už se stejně moc nepoužívá. V rámci mapování textur se používá anisotropické filtrování, protože bere v potaz natočení kamery.
Ty se nepoužil, protože bylo samozřejmě složitější na výpočet a výpočetní čas. Dnes víceméně všude máte anizotropické filtrování, kde se vám to filtruje podle toho, jak jste natočený ke kameře. Tady jenom teda poznámečka ještě u toho pixel artu. Když máte v engineu možnost zvolit si interpolaci nejbližším sousedem, tak je potřeba si rozmyslet, jakým způsobem chcete mít ostrou tu pixelartovou hru. Jestli chcete mít opravdu jedna ku jedný čistou ostrou, tak tam zvolíte metodu nejbližším, buď to nejbližším sousedem, nebo ty sprite vždycky budete mít naškalovaný na jedničku, anebo si je přeškálujete třeba na 4-násobek, 5-násobek už v rámci těch asetů a tu hru si pak můžete mírně zvětšit a zmenšit, protože ty hrany, ty různý rozmazané hrany nebudou v rámci, nebudou přes ten jeden pixel, ale třeba přes tu desetinu pixelu, která bude ve výsledku dávat ten ucelený obrázek. Kdyby to jenom ještě jednou zopakoval, když si vy naškalujete pixel artový obrázek, budete mít třeba ne pixel art 50x50, ale 500x500 a naškalujete si ho už v rámci těch asetů, tak se s ním potom o něco líp pracuje v rámci té hry. Protože když si ho zvětšíte trošku, tak nebude vidět, že je rozmazaný. Rozmaže se vám nějaká ta poslední kontura té desetiny toho strouku, který vám tam vznikne. Tak. A ta grafika, já jsem z toho vyházel všechny ty technikálie, které víceméně spadají spíš do programování grafiky. Takže dneska to bylo skutečně jenom nějakým ujasnění, co máme za prostory, v čem se liší Eulerovy úhly a kvaterniony. Že kvaterniony jsou jednak jednotkové, jednak umožňují sice rotaci, ale jenom maximálně jednu celou v rámci jednoho frameu. Když to ty Eulerovy, tam je zase nebezpečí gimbal locku, jak funguje interpolace, k čemu se používají shadery, baking a filtrování textur a něco o renderovacích technikách jako raycasting, rasterizace a ray tracing. To znamená jenom vědět, že ty techniky existují a něco o nich, v čem se třeba liší a podobně. Hláška na závěr. To je ze hry Polda 1. To je ještě taková hra, která obsahovala poměrně štědrou dávku neředěného humoru, ale mnohem vtipnější byla dvojka. Trojka už byla taková nic moc, neměla tak zajímavý příběh, nicméně v jedničce existuje taková scéna, už přesně nevím, jestli to je na policejní stanici, ale tam mluvíte s nějakým seržantem nebo s nějakým důstojníkem a ptáte se na náčelníka, respektive náčelníka té stanice, on říká, že sám dobře víte, že pan náčelník Ištok leží doma s ošklivou tuberou. A Pankrác, který byl dabovaný Luďkem Sobotou, odpoví, to se nestydíte takhle mluvit o jeho choti. Takže to byla polná jednička, která ještě byla oprogramovaná pro DOS. Myslím, že pořád ještě běží v DOSboxu, když si ji koupíte. Nepodařilo se ji překompilovat pro Windows. Ale remasteru se dočká dvojka, protože právě dvojka byla přelomová, to se týče nějaký ty české subkultury. Já bych tedy ještě jednou zkusil ten game quiz. Tak, ještě někdo? Když to zkustil, asi 6. Tak, výborně, fungujeme, super. Jaká veličina se nehodí do Gaussova rozdělení? Rozptyl projektilu, spawn point hráče, nebo kde se ten hráč spawne během třeba multiplayeru, výška stromů nebo rychlost nějakých částic. Spawn point hráče, samozřejmě, tam to asi úplně nemá smysl dávat. Tak, Láďa má 100 bodů, výborně. Která struktura se používá pro filtraci kolizních kandidátů? SAT, XY CAD, Squad 3, Marching Cubes. Squad 3, SAT není struktura, SAT je teorem. Pozor. A Marching Cubes je vykreslovací algoritmus. Láďa a Jirka Macháček, výborně, takže
Uvidíme, jestli budeme mít zase dva body. Projektu Macháčka tentokrát. Jak se jmenuje kolizní bounding box, jehož osy jsou rovnoběžné. AABB, obdélní, K-dop, K-dop nebo OBB? Je to AABB Axis Aligned Bounding Box. Jak se jmenovala hra, která využívala iMuse Engine pro interaktivní hudební přechody mezi lokacemi? League of Legends, The Secret of Monkey Island, Mass Effect 3 nebo Fear? To jsme měli na poslední přednášce, minule. Tak bude startujte, nebo refreshněte. Možná je ta síť zahlcená, protože je vás tady možná 28, no to všechno jde tady do toho lokálostu, takže... Kládný zůstím je nula. Některé svírají topý úhel, nebo jsou rovnoběžné, nebo svírají ostý úhel, nebo jsou kolmé. Tak třeba jednotkový vektor, když jsou jednotkové, tak je to dvě kosinus nula, když jsou kolmé, když je to 90 stupňů. Dobře, 19 lidí, super, teda. Jo, kategorie bohužel nemáme, to tam ještě budu muset nějak opravit. Ty blame stringy, co tam jsou. Která technika ovlivňuje předvídatelnost hry po kvicksavu? Předvídatelnost. Rarity slotting, zero cycle, zipping, spinning. Spinning. Zipping je ze speedrunneru, zero cycle je víceméně z boss fightu a to první to byla nějaká tabulka, když jste sbírali itemy. Výborně. Otázka číslo 7. Pokud použijeme stat na AABB ve dvědečku, kolik potřebujeme provést testů, aby jsme se byli jistí, že ta kolize nastala? 3, 1, 4 nebo 2? Tady. Kolik testů? Jenom dva testy pro každou osu zvlášť. Takže 19 lidí správně. Ve které propojující geometrie máte stejnou vzdálenost ke všem sousedním buňkám? Octal, všechny, hexagonová nebo graph node, když máte nějaký úzel v grafu. Hexagonová. Protože v hexagonu máte vždycky ke všem sousedům stejně daleko. Když máte octile, tak tam uhlopříčně máte o něco větší vzdálenost, než když jedete přímo. Která šumová funkce patří mezi bodové funkce? Máme bodové funkce a funkce na mřížce. Která z nich patří mezi ty bodové? Wavelet, voronojská, perlinová nebo simplex? Voronojská, tam vygenerujete body v prostoru a pak teprve zřešíte ty kontury. To, jenom 5 lidí. Tak, otázka číslo 10. Jak se nazývá interval, za který se zvukový efekt zesílí z nuly? Test od té ADSR envelope. To ten úplně první interval. A je to etek, samozřejmě. 18 lidí. Tak to vypadá, že nám to zase vyhrál Jirka Macháček. Následovaný Bufim, Kačervik a Artxos. Tentokrát my máme dva lidi na stejném místě. Tak, zase jako minule mi potom prosím poslete si účastnické heše na Discord. Tím.